Ahoj, děti. Jsme na straně nadepsané Z2 v prvním cvičení, kde se podíváme ještě na další interaktivní cvičení. Tak, co je na obrázku? Rozdělte slovo na slabiky a nadiktujte mi to. Já to složím. Z-lí. Výborně. Jedeme dál. Slovo slabiky. A pomozte mi. Hmm, složili jsme slovo zima. Co ta holčička? Mhm. Kde pak to najdu? Já už to vidím. A teďka, jo. Leze. V, Z. Děkuji, dál. Va. -ha? Jo, na. Vana, aha. Nu. La, pěkně mi pomáháte. Teď jsme složili slovo taje. Pata. Výborně. Tak to je jedno interaktivní cvičení. A teď ještě jedno. Jo, tohle slovo už jsme měli. Diktovali jste mě to po slabikách. Zkuste to hned po písmenech. Tak. A. Dlouhé, krátké, jo. Zelí. Mm -hmm. A hned po písmenech. Zima. Leze, já čekám, až mi to vždycky nadiktujete. Hned po písmenech. Výborně, složili jsme slovo veze. A pozor, tohle jsme teď neskládali. A hned po písmenech. Skvělá práce. No. Tak teď jsem zvědavý, tak poslouchám. No. Složili jsme slovo lano a ještě jedno slovo si dáme. Uhum. Tak a po písmenech. Dívka pije. Výborně. Takže jsme prošli další dvě interaktivní cvičení.